Percy Jackson, Zloděj blesku. Napsal Rick Riordan. Čte Vojta. Kapitola 1. Z ničeho nic vypařím učitelku matematiky. Pochop, já nechtěl být polobohem. Pokud tuhle knížku posloucháš, protože máš podezření, že jsi taky něco takového, radím ti. Okamžitě ji zavři. Uvěř té lži, kterou ti máma nebo táta o tvém narození napovídali, a pokus se vést normální život. Být polobohem je nebezpečné a děsivé. Většinou to člověka dost bolestivým a odporným způsobem připraví o život. Jestli jsi normální dítě a posloucháš to, protože to považuješ za výmysl, prima. Poslouchej dál. Závidím ti, protože dokážeš věřit, že se nic z toho nikdy nestalo. Ale pokud se na těchto stránkách poznáš, když ucítíš, jak se v tobě něco pohnulo, pak hned nech poslechu. Mohl bys patřit mezi nás. A jakmile to jednou zjistíš, je jenom otázka času, než to vycítí i oni a přijdou si pro tebe. Potom neříkej, že jsem tě nevaroval. Jmenuji se Percy Jackson. Je mi 12. Ještě před několika měsíci jsem byl žákem internátní akademie Jenci, soukromé školy pro problémové děti na severu státu New York. Jsem problémové dítě? Jasně, dalo by se to tak říct. Abych to dokázal, mohl bych začít kteroukoliv chvílí svého krátkého mizerného života. Doopravdy se ale všechno pokazilo v květnu, kdy se naše 6. třída vypravila na exkurzi na Manhattan. 28 psychicky narušených dětí a 2 učitelé ve žlutém školním autobusu zamířili do Metropolitního muzea umění na prohlídku starověkých řeckých a římských památek. Já vím, zní to jako pěkná otrava, jako většina exkurzí na škole Jenci. Ale tenhle výlet vedl pan Brunner, náš učitel latiny, a tak jsem si dělal naděje. Pan Brunner byl chlápek středního věku na elektrickém invalidním vozíku. Měl řídnoucí vlasy a zanedbanou bratku a nosil odřené tweedové sako, které věčně smrdělo po kafi. Neřekl bys do něj, že bude tak v pohodě, ale vyprávěl nám příběhy a vtipy a nechával nás ve třídě hrát hry. A měl úžasnou sbírku římských brnění a zbraní, takže byl jediný učitel, kterému jsem při hodinách neusínal. Doufal jsem, že ten výlet vyjde. Přinejmenším jsem věřil, že se projednou nenamočím do žádného maléru. Páni, to jsem se teda spletl. Víš, mně se na exkurzích stávají hrozné věci. Třeba na 1. stupni, když jsme se jeli podívat na bitevní pole u Saratogy, se mi přihodila ta nehoda s dělem z války za nezávislost. Já na ten školní autobus nemířil, ale stejně mě pak vyloučili. A na předchozí škole to jsme byli na exkurzi ve vodním světě. V zázemí bazénu se žraloky jsem tak nějak zmáčkl špatnou páčku na lávce a celá třída si nečekaně zaplavala. No a předtím, asi už máš představu. Tentokrát jsem si umínil, že budu sekat dobrotu. Celou cestu do města jsem se musel otravovat s Nancy Boba Fettovou, pihatou zrskou a kleptomankou. Trefovala mého nejlepšího kámoše Grovera do týla kousky sendviče s burákovým máslem a kečupem. Grover byl snadným cílem, byl hubený a když ho něco štvalo, rozbrečel se. Musel propadnout o několik tříd, protože byl jediný šesták z akné a chmířím prvních vousů na bradě. A ještě k tomu byl mrzák. Dostal celoživotní omluvenku z tělocviku, protože měl něco se svaly na nohách. Legračně chodil, jako by ho každý krok bolel, ale nenech se mýlit. Měl jsi vidět, jak dovedl uhánět, když se v jídelně podávaly plněné tortily. Zkrátka, Nancy Boba Fettová po něm házela ty kousky sendviče. Zachytávaly se mu v kudrnatých hnědých vlasech a ona věděla, že se jí nemůžu nijak pomstít, protože už mám podmínku. Ředitel mi pohrozil vyhazovem ze školy, pokud se během tohohle výletu stane něco špatného, nepříjemného nebo i jenom malinko zábavného. Já ji zabiju, zamumlal jsem. Grover se mě snažil uklidnit. To je v pohodě, já mám burákové máslo rád. Uhnul před dalším kouskem Nancy na oběda. Tak a dost?
Začal jsem se zvedat, ale Grover mě stáhl zpátky na sedadlo. Už teď máš podmínku, připomněl mi. Víš, kdo si to odnese, pokud se něco semele? Když na to teď vzpomínám, lituju, že jsem Nancy Bobafittovou neuzemnil hned tam. Vyhazov ze školy by bylo houby ve srovnání s malérem, do kterého jsem se namočil. Prohlídku muzea vedl pan Brunner. Jel vpředu na invalidním vozíku a prováděl nás rozlehlými výstavními síněmi kolem mramorových soch a skleněných vitrín plných fakt dost staré černé a oranžové keramiky. Nešlo mi do palice, že ty kousky přežily 2, možná 3000 let. Schromáždil nás kolem 4metrového kamenného sloupu s velkou sfingou nahoře a začal nám vyprávět, že to byla stéla a označovala hrob nějaké holky zhruba našeho věku. Vyprávěl nám o vytesaných ozdobách na bocích. Snažil jsem se poslouchat, co říká, protože to bylo docela zajímavé, ale všichni kolem žvanili a když jsem jim řekl, že mají držet hubu, vysloužil jsem si zlostný pohled od paní Dotsové, našeho dalšího učitelského doprovodu. Paní Dotsová byla učitelka matematiky z Georgie. Věčně nosila černou koženou bundu, i když jí už bylo 50. Vypadala dost drsně. Zřejmě by neměla problém najet ti na Harleyi přímo do skříňky v šatně. Přišla na Jenci v pololetí, když se naše předchozí matikářka nervově zhroutila. Paní Dotsová od prvního dne milovala Nancy Bobafittovou a mě považovala za ďáblova spratka. Když na mě namířila zkroucený ukazovák a fakt sladce řekla zlatíčko, bylo mi jasné, že budu zase měsíc po škole. Jednou, když mě donutila až do půlnoci gumovat poznámky ze starých pracovních sešitů, řekl jsem Groverovi, že paní Dotsová podle mě není člověk. Změřil si mě docela vážně a řekl, to máš úplnou pravdu. Pan Brunner dál mluvil o řeckém pohřebním umění. Nakonec se Nancy Bobafittová zahyhňala něčemu ohledně nahého chlapíka na stéle a já se obrátil a řekl, držela bys laskavě hubu. Zaznělo to hlasitěji, než jsem chtěl. Celá skupina se rozesmála. Pan Brunner přestal vyprávět. Pane Jacksone, řekl, chtěl jste něco dodat? Byl jsem úplně rudý. Odpověděl jsem, ne pane. Pan Brunner ukázal na jeden výjev na stéle. Možná byste nám mohl říct, co ten obraz představuje. Díval jsem se na plastiku a ulevilo se mi, protože jsem to vážně poznal. To je Kronos, pojídající svoje děti, ne? Ano, přisvědčil pan Brunner, ale očividně mu to nestačilo. A udělal to protože... No, lámal jsem si hlavu, abych si vzpomněl. Kronos byl vládcem bohů a... Bohů? Zeptal se pan Brunner. Tedy titánů, opravil jsem se. A nevěřil svým dětem, které byly bohy. Takže Kronos je snědl, že? Ale jeho žena schovala malého Dia a místo něj dala Kronovi sníst kámen. A když pak Zeus vyrostl, tak svého tátu Krona podvedl a ten jeho bratry a sestry vyzvracel. Fuj, řekla jedna holka za mnou. A pak začala ta velká bitva mezi bohy a titány, pokračoval jsem, a bohové vyhráli. Ze skupiny se ozvalo hyhňání. Nancy Bobafittová za mnou zamumlala kamarádce. Jakoby nám to v životě k něčemu bylo. Půjdeš žádat o práci a tam ti řeknou, vysvětlete nám prosím, proč Kronos snědl svoje děti. A pane Jacksone, pokračoval Brunner, abych parafrázoval znamenitou otázku slečny Bobafittové. Proč je to pro život důležité? A máš to, zamumlal Grover. Drž hubu, zasyčila Nancy a obličej jí hořel ještě víc než vlasy. Aspoň, že si to odnesla i Nancy. Pan Brunner byl jediný, kdo jí dokázal přistihnout, jak plácá pitomosti. Měl uši jako radary. Přemýšlel jsem nad jeho otázkou a pokrčil jsem rameny. To nevím, pane. Aha. Pan Brunner se zatvářil zklamaně. No, napůl dobře, pane Jacksone. Zeus opravdu nakromil Krona směsí hořčice a vína, což ho přimělo zvrátit dalších 5 dětí. Ty, co by nesmrtelní bohové, samozřejmě žili a rostly naprosto nestrávené v titánově žaludku. Bohové porazili otce,
rozřezali ho na kousky jeho vlastním srpem a rozsypali ostatky po tartaru, nejtemnější části podsvětí. A když jsme u tak veselého tématu, je čas na oběd. Paní docová, vyvedla byste nás laskavě ven? Třída se trousila na vzduch, holky se držely za břicha a kluci se pošťuchovali jako pitomci. Grover a já jsme se chystali vydat za ním, když pan Brunner prohlásil. Pane Jacksone. Věděl jsem, že to přijde. Pověděl jsem Groverovi, aby šel, pak jsem se obrátil k panu Brunnerovi. Ano? Pan Brunner měl výraz, jaký člověka znervózní. Pronikavé hnědé oči, jakoby 1000 let staré, které už viděli všechno na světě. Musíte pochopit odpověď na mou otázku, začal pan Brunner. O titánech? O skutečném životě. A jak v něm využijete svá studia? Aha. To, co se ode mě učíte, řekl, je nanejvýš důležité. Očekávám, že s tím tak budete nakládat. Od vás chci jenom to nejlepší, Percy Jacksone. Začínalo mě štvát, že na mě ten chlap tak tlačí. Chci říct, jasně, že bylo docela super, když Brunner pořádal turnaje, navlékl na sebe římské brnění, zařval do střehu a vyzval nás na souboj meč proti křídě. Museli jsme běžet k tabuli a jmenovat všechny řecké a římské postavy, jaké kdy žili, a jejich matky a bohy, které uctívali. Ale pan Brunner čekal, že budu stejně dobrý jako ostatní, přestože trpím dyslexií a poruchami soustředění a v životě jsem neměl lepší známku než 3. Ne, nečekal, že budu stejně dobrý. Čekal, že budu lepší. A já si prostě nedokázal všechna ta jména a fakta nacpat do hlavy. Natož je správně vyslovit. Zamumlal jsem něco o tom, že se budu víc snažit a pan Brunner se dlouze a smutně podíval na stélu, jako by byl na pohřbu té holky. Řekl mi, abych šel ven a snědl si oběd. Třída se shromáždila na předním schodišti muzea, odkud jsme mohli pozorovat chodce na 5. Avenue. Nad hlavami se nám začala honit pořádná bouřka. Mraky byly černější, než jsem kdy nad městem viděl. Počítal jsem, že to asi bude tím globálním oteplováním nebo tak, protože už od Vánoc počasí ve státě New York bláznilo. Zažili jsme mohutné sněhové bouře, záplavy i ničivé požáry po úderech blesků. Nepřekvapilo by mě, kdyby se právě teď blížil hurikán. Nikdo jiný si toho zřejmě nevšímal. Pár kluků házelo sušenky po holubech. Nancy Bobafettová zkoušela něco ukrást jedné ženské z kabelky a paní Dotsová samozřejmě nic neviděla. Grover a já jsme se posadili na kraj fontány dál od ostatních. Mysleli jsme, že takhle nikdo nepozná, že patříme k té škole. Ke škole pro ztracence, kteří jinde neuspějí. Budeš po škole? Zeptal se Grover. Ne, řekl jsem. Kvůli Brunnerovi ne. Kdyby mi konečně dal pokoj. Já přece nejsem žádný génius. Grover chvíli nic neříkal. Pak, když už jsem si myslel, že mě poctí nějakým hlubokým filozofickým moudrem, aby mě povzbudil, zeptal se, můžu si vzít tvoje jablko? Neměl jsem moc chuti k jídlu, tak jsem mu ho dal. Pozoroval jsem proud taxíků na 5. Avenue a myslel na mámin byt jenom kousek od místa, kde jsme seděli. Neviděl jsem ji od Vánoc. Hrozně moc se mi chtělo skočit do jednoho taxíku a zamířit domů. Vzala by mě do náruče a radovala by se, že mě vidí, ale taky by byla zklamaná. Poslala by mě rovnou zpátky do Jenci a připomněla, že se musím víc snažit, i když to byla moje 6. škola za 6 let. A i z té mě nejspíš vyhodí. Ten její smutný pohled bych nevydržel. Pan Brunner zaparkoval invalidní vozík pod rampou pro postižené. Jedl celer a četl si nějaký brožovaný román. Vzadu ve vozíku měl zastrčený červený slunečník, takže to vypadalo jako nějaký pojízdný kavárenský stolek. Chystal jsem se rozbalit sendvič, když se přede mnou objevila Nancy Bobafettová se svými příšernými kamarádkami. Asi už ji omrzelo okrádat turisty. A hodila svůj napůl snědený oběd Groverovi do klína. Hups, zakřenila se na mě křivými zuby. Pihy měla oranžové, jako by ji někdo postříkal hořčicí.
Snažil jsem se zůstat v klidu. Školní poradce mě milionkrát nabádal: napočítejte do 10 a potlačte vztek. Ale byl jsem tak rozzuřený, že mi to nemyslelo. V uších mi začalo hučet. Nepamatuju si, že bych se Nancy dotkl. Uvědomuju si až to, že seděla na zadku ve fontáně a křičela: Percy mě strčil! Zjevila se paní Dotsová. Některé děti si šeptaly: viděli jste to? Ta voda, jako by jí popadla. Netušil jsem, o čem mluví. Věděl jsem jenom to, že mám zase průšvih. Jakmile se paní Dotsová přesvědčila, že je chudák malá Nancy v pořádku a naslibovala jí, že v muzejním obchodě se suvenýry dostane nové tričko a tak dále, obrátila se na mě. V očích jí vítězoslavně plálo, jako bych provedl něco, na co čekala celé pololetí. A teď, zlatíčko. Já vím, zabručel jsem. Měsíc gumovat sešity. Nebylo to to pravé, co jsem měl říct. Pojďte se mnou, vyzvala nás paní Dotsová. Počkat, vyjekl Grover. No, to jsem byl já, to já jsem jí tam strčil. Zíral jsem na něj celý vedle. Nechtělo se mi věřit, že se mě pokouší krýt. Paní Dotsové se bál až k smrti. Zabodla do něj pohled, až se mu štětinatá brada roztřásla. To bych neřekla, pane Underwoode, sykla. Ale vy laskavě zůstanete tady. Grover se na mě zoufale podíval. V pohodě, kámo, uklidnil jsem ho. Dík za pokus. Zlatíčko, vyštěkla na mě paní Dotsová. Okamžitě! Nancy Bobafettová se domýšlivě uculila. Věnoval jsem jí svůj nejpropracovanější zabijácký pohled. Pak jsem se obrátil k paní Dotsové, ale nebyla tam. Stála u vchodu do muzea vysoko nad schody a netrpělivě na mě kývala, aby šel za ní. Jak se tam tak rychle dostala? Míval jsem takové chvíle, kdy mi mozek jakoby usnul. A pak už jsem si uvědomoval jenom to, že mi něco ušlo. Jakoby ze světa vypadl dílek skládačky a já zíral na prázdné místo po něm. Školní poradce mi řekl, že to patří k hyperaktivitě s poruchou pozornosti, že mi mozek špatně vykládá věci. Nebyl jsem o tom tak docela přesvědčený. Šel jsem za paní Dotsovou. V půlce schodů jsem se ohlédl na Grovera. Vypadal bledý a koukal se střídavě na mě a na pana Brunera, jako by ho chtěl přinutit, aby si všiml, co se děje. Ale pan Brunner byl zabraný do svého románu. Pohlédl jsem nahoru. Paní Dotsová zase zmizela. Byla teď v budově na konci vstupní haly. Fajn, pomyslel jsem si. Donutí mě koupit v obchodě se suvenýry nové triko pro Nancy. Ale tohle zřejmě v plánu neměla. Šel jsem za ní dál do muzea. Když jsem ji konečně dohonil, byli jsme zas v oddělení Řecka a Říma. Kromě nás v sálu nikdo nebyl. Paní Dotsová se zastavila se založenýma rukama před velkým mramorovým vlisem s řeckými bohy. Vydávala zvláštní hrdelní zvuk. Znělo to jako vrčení. I bez toho bych byl nervózní. Je divné být sám s učitelem, zvlášť s paní Dotsovou. Bylo divné, jak se dívala na ten vlis, jako by ho chtěla rozdrtit. Nadělal jste nám problémy, zlatíčko, promluvila. Udělal jsem to nejbezpečnější, co se dalo. Řekl jsem, ano, paní učitelko. Popotáhla si manžety kožené bundy. Vážně jste si myslel, že vám to projde? Její pohled byl víc než vzteklý. Byl přímo ďábelský. Je to učitelka, pomyslel jsem si nervózně. Nemůže mi přece nic udělat. Ujistil jsem jí, já se budu víc snažit, paní učitelko. Budovou otřásl hrom. My nejsme žádní pitomci, Percy Jacksone, prohlásila paní Dotsová. Byla jenom záležitost času, než jsme na tě přišli. Přiznej se a ušetříš si spoustu bolesti. Nevěděl jsem, o čem mluví. Napadlo mě jedině, že učitelé museli objevit v mém internátním pokoji tajnou skrýš cukroví, které jsem prodával. Nebo jim možná došlo, že jsem svou slohovku o Tomu Sawyerovi stáhl z internetu a knížku jsem nečetl. A teď mě nebudou známkovat. Nebo ještě hůř, přinutí mě to přečíst.
No, tlačila na mě. Paní učitelko, tvůj čas vypršel, zasyčela. Pak se stalo něco hrozně divného. Oči se jí rozsvítily jako kusy uhlí v grilu. Prsty se jí protáhly a proměnily v pařáty. Z bundy se stala veliká kožnatá křídla. Nebyla už člověkem. Stala se z ní svraštělá babizna s netopířími křídly a drápy a s pusou plnou žlutých tesáků. A chystala se mě roztrhat na kousky. Pak to všechno začalo být ještě divnější. Pan Brunner, který ještě před chviličkou seděl před muzeem, vjel se svým vozíkem do dveří síně a v ruce držel kuličkové pero. Do střehu, Percy! Houkl a vyhodil pero do vzduchu. Paní Dotsová se na mě vrhla. Vyjekl jsem, vyhnul se jí a ucítil, jak její spáry sekly do vzduchu těsně vedle mého ucha. Chňapl jsem po propisce. Ale jakmile jsem se jí dotkl, už to propiska nebyla. Byl to meč. Bronzový meč pana Brunnera, který vždy používal při turnajích. Paní Dotsová se ke mně bleskurychle otočila s vražedným výrazem v očích. Kolena se mi podlamovala, ruce se mi třásly tak hrozně, že jsem meč málem pustil. Zavrčela. Umři, zlatíčko! A rozletěla se přímo na mě. Polila mě hrůza. Udělal jsem jedinou věc, která mě napadla. Máchl jsem mečem. Kovová čepel ji zasáhla do ramene a hladce jí projela tělem, jako by bylo z vody. Css. Paní Dotsová mi najednou připomněla hrad z písku před silným větrákem. Explodovala jako žlutý prach, vypařila se na místě a nezbylo po ní nic než smrad síry, skomírající jekot a ďábelský chlad ve vzduchu, jako by mě ty její žhnoucí rudé oči pořád ještě pozorovaly. Byl jsem sám. V ruce jsem držel propisku. Pan Brunner tu nebyl. Nebyl tu nikdo jiný než já. Ruce se mi dosud třásly. Musel jsem mít ve svačině nějaké jedovaté houby nebo co. Co pak jsem si to všechno jenom vymyslel? Vyšel jsem ven. Začalo pršet. Grover seděl u fontány a nad hlavou měl roztažený plánek muzea. Nancy Bobafettová tam stála, promočená po koupání ve fontáně a něco řešila se svými hnusnými kamarádkami. Když mě uviděla, řekla, doufám, že ti paní Kerová spráskala zadek. Zeptal jsem se, kdo? Naše učitelka, zamrkal jsem. Žádnou učitelku jménem Kerová jsme neměli. Zeptal jsem se Nancy, co to mele. Jenom obrátila oči v sloup a odvrátila se. Zeptal jsem se Grovera, kde je paní Dotsová. Řekl, kdo? Ale předtím se zarazil a uhnul očima, takže mě napadlo, že něco tají. Tohle není legrace, člověče, zašeptal jsem mu. Je to vážná věc. Nad hlavami nám zaduněl hrom. Viděl jsem pana Brunnera, jak sedí pod červeným slunečníkem a čte si knížku, jako by se odtud ani nehnul. Vydal jsem se k němu. Vzhlédl ke mně, jako bych ho vyrušil. A to bude moje tuška. Příště si prosím noste vlastní psací potřeby, pane Jacksone. Podal jsem panu Brunnerovi jeho propisku. Ani jsem si neuvědomil, že ji stále držím v ruce. Pane učiteli, oslovil jsem ho. Kde je paní Dotsová? Bez zájmu si mě změřil. Kdo? Další učitelský doprovod, paní Dotsová, učitelka matematiky. Zamračil se a naklonil se dopředu. Zatvářil se trochu starostlivě. Percy, na téhle exkurzi není žádná paní Dotsová. A pokud vím, žádná paní Dotsová není ani na celé akademii Jenci. Není vám něco?